Tak máme tady další sérii, ale ještě předtím mi dovolte, aby jsme si trošku pověděli o tom trhu, protože já nejen řeším ty dozory na stavbě, ale mě se obracíte i s rozpočtama, jo, s rozpočtama. To znamená, hele, mám tady nějaký projekt, mám tady rozpočet, firma mi to třeba navýšila, je to v pořádku, abych vám hodil oko jak na rozpočet, třeba na smlouvu, protože ty fígle těch firm jsou vždycky stejný. A vydávám poslední dobou takovou, jak bych to řekl, takovou českou anomálii prostě, nebo jo, to, co mi nesedí, uvedu na pár příkladech, na třech. První případ, v prvním kvartále úvodní nacenění, udělal se projekt a teďka se projekt zpřesnil a klientovi vylezla stavba z 6 na 8 milionů. Jo, prej. Materiály se zdražily. Jo, OK, klient si samozřejmě něco vymyslel, byly tam i přípojky. Z 6 na 8, jo, když jste do kšeftu, kde máte prostě připravené 6 mega a najednou z toho vyběhne 8, jo, to není dobrý. Jo. Druhý případ, klient, levný domek, myslím, že 4,5 a najednou z toho je 4,8. Jo. Zase, jo, údajně materiály šly nahoru. Šli, nešli, protože třetí klient, tento rozčísle, poslouchejte tady tu story. Klient na cenění v březnu, nyní se zpřesňuje a klient aktivně přišel za stavitelem a říká, staviteli, ty KVHčka šly dolů, jo, takže já doufám, že to zohledníte. A stavitel říká, ne, to všechno leze furt nahoru a musíme to navíc teďka objednat ještě v prosince, aby to bylo za dobrou cenu. Ale opravdu klient byl tak náročný, že stavitel podlehnul a udělal to, že vzal jednotkovou cenu jednotlivých materiálů v březnu letošního roku a jednotkovou cenu, která je nyní v prosinci. A nás krásně si, jakož ty ceny jsem viděl, tak si krásně můžeme říct, jak to s těma materiálama nakonec je. A začneme u těch KVH profilů. Jo? Vždycky vidíte cenu před, to znamená cenu březnu, a vidíte cenu nyní, v prosinci, po 3/4 roce. Jo, takže vidíte, že na kubíku vám prostě vyběhne minus 6 až 6,5 tisíce. A jelikož v tom domě bylo 20 kubíků dřeva, tak za to by to normálně k té první položce hrubá stavba napsal minus 150 tisíc. Jo, to samý OSBčka, jo, opět, minus, jo. Střešní tašky plus minus koruna, jo, to nejsou rozhodující položky tepelné izolace, jo, podívejte. Další pokles, jo, čili kde nám to roste, jo. Ano, třeba u těch základů si řeknete, tak základy vždycky jsou dražší. Ano, ty betonárky zdražily, jo, ten kubík už stojí teďka bez daně nějaký 2000, stával prostě třeba na začátku roku nějakých 1600-1700, jo. Čili 400 na kubíku, když tam padne 40 kubíků, no tak to máte 16 000. Kalisítě, to je zajímavý, ty jste úplně tu samou cenu jako stáli na začátku roku, ještě před konfliktem na Ukrajině, jo. Takže taky, jo, tvrdit, že železo šlo nahoru, ano, šlo, jo, opravdu v tom druhém kvartále, ten březen, duben, to byly dvojnásobky, ne-li trojnásobky. Ale teďka, to je na stejný úrovni. Jdeme dál, jo, čili máme základy, hrubou stavbu, klempířina. Jo. Klempířina, to je zajímavé, ačkoliv to je ze železa, tak si stále drží tu svoji cenu a neklesla. Jo. Máme tam okna. Jo. Okna, ano, sklo, plynový pece, energeticky náročný, počítejte 50% navíc. Tady máte další položky, to už je svým způsobem takový plus minus malý procenta. Ale ve výsledku třeba tady u toho klienta opravdu dojde k zlevnění stavby. Takže klient říká, vy mi zlevníte. Jo? A stavitel říká, nezlevním. Protože všichni ty řemeslníci, když jsou dobrý, tak si firma musí podržet. Vždycky musí přidat. Jo? Prostě není to tak, že na začátku roku 2002 ten obkladač, fasádník, elektrikář, vodoinstalatér, tesař brali nějakou mzdu. Ale není to tak, že by v roce 2023 dělali za ty samé peníze. Prostě není. Jo? Ano, málo komu se zvýší mzda o 20%, aby pokryla inflaci, ale těch 10% tam vždycky bude. Takže když tomu přičtete to zlevnění cen materiálu a zvýšení mzdových nároků zaměstnanců a externistů, tak se de facto na čistý nule. Takže v tomhletom případě opravdu klient bude platit navíc po 3/4 roce, dá se říct čistou nulu, respektive malý 10 000 navíc. A pozor, to je zakázka za 6 milionů. Jo. Takže takhle se má ten stavební trh. Já to celý můžu teďka korunovat historikou z dneška. 150-metrová stavba zhruba za 7,5 milionu, pokud si vzpomínám. Firmu jsem ještě dozoroval, takže to pro mě bude premiéra, pražská firma. A firma říká nyní, hele, budeme stavit v únoru, březnu, potřebujeme zálohu na materiál. Tak tady je zálohová faktura na 3 miliony. Jo? A pozor, není podepsaná smlouva o dílo. Bude se teprve podepisovat smlouva o smlouvě budoucí, protože to dílo se začne konat až v únoru, když se podepíše smlouva o dílo. Varování pro vás. Pak, když chcete někomu posílat peníze a nemáte podepsanou smlouvu o dílo,
Zpamatujte se, je to nereálný, jo? Je to nesmysl prostě. Posílat někomu peníze, aniž nemáte podepsanou smlouvu o dílo, je prostě blbost. Jo? Smlouvu jsem vedoucí, já neberu, že to je smlouva prostě. Jo? Podle mě to je kus cár papíru, z kterého se dá vždycky nějakým způsobem vybruslit. Smlouva o dílo je něco jiného, to vám prostě definuje občanský zákonník už. A z toho se navíc velice špatně odstupuje. No, takže firma chtěla 3 miliony jakoby zálohu, tak firmě zavolám, abych jsem se zeptal, co v těch 3 milionech prostě je. Jo? Jako za co? Jako za beton? Ne. Jo? Že by záloha bagristovi? Taky ne. Záloha zaměstnancům nebo pracovníkům, který budou dělat ty základy? Asi taky těžko. Na betonárce neplatíte předem. Jo? Respektive platíte v ten den, kdy se to udá. To znamená, když se to bude udávat v únoru, v březnu, ty základy, tak proč by ten beton už měl někdy ani doplatit? Takže stavitel říká, no budu kupovat přesně ty KGčka do těch základů. OK, 10 000 maximálně. Říkám, co dál? No a pak ty KVHčka a ty OSBčka. Já říkám, OK. Tak teďka, když KVHčko stojí už pomalu 10 000 bez daní, to znamená nějakých 12-13 000 daní a bude tam pásnout 25 kubíků, tak to je nějakých 300-350 000, OK, a pak nějakých 150 000 bude OSBčka, jsme na půl milionu. Tak co dál nám zbývá do těch třech? A to už jsem odpověď nedostal. Respektive dostal, za ten půl mega si koupím materiál a za zbytek si koupím Mercedes. To bylo bráno samozřejmě vtipem, ale o čem to je? Moje lehká dedukce je naprosto jednoduchá. Firma potřebuje peníze, aby zálohou tohohle klienta vymlátila klín a dostavila jinou stavu. Jo? Protože jinak by tyhle ty peníze prostě nepotřebovala. Závěrem, než se pustíme do dozoru, ta doba je zlá. U všech oborů v tomhletom státě. Ta lehce se tady prostě je. Ale vtip je v tom, že ty materiály nestoupají. Jo? A jestli stoupají, to jsou jednotky procent. Kdo si v tu chvilku dokáže zdražit, tak je svým způsobem blázen. Jo? Protože ta poptávka prostě není. Spíš je problém, že ty firmy mají na sklady materiály, které koupili v létě třeba za draho. A teďka je tím pádem i za draho chtějí prodat. Ale jsou firmy, které to otočily, koupili ty materiály třeba v říjnu, listopadu za levnějc a tím pádem mají levnější cenu. Jo? Takže je problém s poptávkou, jo. Ať to je ve stavebninách, v koupelnových centrech. Jo. I když se podíváte do pitomího Hornbachu, Baumaxu, prostě, tak ty lidi tam prostě nejsou a ta poptávka prostě není. Čili zdražování svým způsobem, jo, aby firma vás lakovala, že po novém roce bude ještě dráž, je nesmysl. Jo. Naopak, firma by měla držet tu cenu a maximálně zdražovat kosmeticky, jo. Ale ne z 6 na 8, to je prostě nesmysl. To bylo všechno. Asi k ty situace, abyste věděli, že to je trošičku jinak, než vám stavitelé prostě se snaží vtlouct do hlavy. Máme tady pátek, máme tady další sérii dozorů u firmy, kterou jsme už několikrát viděli na našem kanále i v popisku. Pojďme rovnou na to. Takový tuning. Dobrý tuning. A, to vodovodní trubka mohla být v chráničce. OK, chráničky na elektro. Dobrá terénní zářez. Hele, pojďme na to. Digistabil, kotvička, dobrý. Za mě nic, pěkná práce. Bude tady skoro nepřesahová střecha. Okapnice pěkně udělaná, záklop dřevěný taky. Plechová krytina, to přijde. Není co. Máme založeno expressu. Jo, to znamená, kdyby vytekla voda, nikdy nevyteče, nebo nepoškodí ten základový práh, který je prostě tady. Jo, ta voda vždycky se bude držet tady, respektive ona si najde cestu a vyteče ven. Jo, je za mě pěkná práce. Jo, tady už voda v chráničce je. Já už jsem si to prošel. Pěkná práce. Jo, to vyframování pěkný.
Za mě vůbec nebyl překvapen. Prakticky přesně to, co jsem očekával, to znamená velice dobrá kvalita, svislost, pravouhlost, super, není co řešit. Všude použitej KVH profil, prostě kvalita, jo, kvalita tady je, ještě aby nebylo, prostě když ta firma je v top 10. Jo. Takže za mě moc pěkný, prakticky jsem tady neměl co najít, možná jedinou chybku někde, že KVHčko bylo ustřelený, ale za mě pěkná práce. Jo, už navíc nad tím i přemýšlí, to jsme si říkali už i minule, jo, že mají založeno na XPSu, to znamená případná voda, nedělá problém, okenní otvory jsou z pohledu tepelného mostu rámovaný XPSem taky, mají tam udělané ty distance, aby tam, kde jsou ty podložky pro ty okna, že aby se neprorýsovávaly do toho XPSa. Tohle je zajímavý, jo, oni to dělají trošičku, jak já říkám, po ukrajinsku, jo, což není nic proti ničemu. O co jde? Nejdřív přijde XPSo, pak přijde základový práh, maflem si do toho vyřežou tyhle ty dlaby a prakticky pak si dávají konkrétní stojky a podle klesání desky ty stojky zakracují. Jo? Čili kdyby to viděl Larry Horn, tak by asi trošku plakal. Není to ten americký způsob, ale jak já říkám, mě třeba jako rozhoduje úplně jedno, jak tomu hoši přijdou, jak se ty kvality dostanou. Jo? To znamená, jo, moždiny, super. Jak se ty kvality dostanou, protože jestli to dělají trošičku jinak, než to dělají všichni ostatní, neznamená, že to dělají špatně. Jo. Takže za mě vůbec není co, akorát, že tahle ta práce vždycky bude víc pracnější, náročnější a ve své podstatě to vyjde na stejno, protože tu dřevostavbu stužuje vždycky deska, jo, nikoliv to, jak to je tady udělaný. Ano, tohle to na klienta, na dozora může působit daleko líp, ale vůbec nic nemám proti tomu klasickým americkým stylu, to znamená, a jak to dělají paneláři, vodorovně si střílejí stěnu, pak se stýčejí, jo. Nakonec si paneláři to přesně takhle dělají. Čili za mě, já myslím, že asi není co. Za záchodě, vruty, správně.